Tomáši, vítězný gól. Já se chci zeptat na tu oslavu, když jste si ťukal se spoluhráči na střídačce a pak jste udělal takové gesto zezadu dopředu rukou, co to bylo? No, vydal jsem si kudlu zezad, konečně. To mi to tam spadlo, takže jsem za to rád a trošku jsem odčinil ten nájezd. Jsem to možná zase trošku podcenil, ale bylo to takový... Hrášek to dobře to věstěch řekl, že věděl, co udělám a stejně jsem ho udělal, ale věřil jsem, že ho pak dám, takže jsem rád. A toho času u toho nájezdu bylo dost na to, abyste to zvedl možná ještě o kousek výš, stačili asi centimetry. Jo, tak tam je to vždycky o těch milimetry, když to řeknu, a mně se to skákalo celou cestu a chtěl jsem se to prostě srovnat a už jsem ho měl, ale to není výmluva, měl jsem to zvednout, takže jsem rád, že jsem ten gol pak dal a že jsme vyhráli hlavně. Vyslechl jste si něco od spoluhráčů v kabině? Ne, že prostě jsem to udělal dobře a jenom se stačilo to zvednout, že možná už na ten první pohyb jsem mohl zakončovat, ale jsem rád, že jsem ten gol pak dal a že jsme vyhráli. Vy jste mluvil o kudle v zádech, kdo vám ji tam vrazil? Já sám. U toho nájezdu? U toho nájezdu, přesně tak. Když jste tady teď odcházeli z ledu, tak jste tam měl nějakou výměnu názorů, při které jste volal podělat moji práci, já ti to rád nechám, na koho to bylo? Tak já bych se tomu nechtěl to, tak tady křičej na Lukáš Sedláka, na odchovance, který tady reprezentuje nejenom Pardubice, ale i vlastně Budějovice a přijde mi to směšný vůči němu, protože to, co dokázal, tak nedokázal 3/4 lidí v hledišti, takže je to velká škoda a určitě mě to mrzí za něj, takže jsem se ho zastal trošku. Je to 8. výhra Pardubic venku v řadě, což vlastně Pardubice v samostatné české extralize ještě nikdy nedokázali. Jaké to je být u takového milníku? Jo, tak je to skvělé, samozřejmě měli jsme tam část zápasu, kdy jsme zase prospali a nehráli jsme dobře a musíme se tomu vyvarovat, protože takhle to dál nejde a samozřejmě ten tým silný máme na to, aby jsme ty zápasy otáčeli, ale pořád to taky nejde a musíme se sednout a říct si prostě, že to takhle nejde. Takže recept před playoff je lepší spánek a dřívější probuzení? No, asi tak a hlavně nedělat ty zbytečné chyby, které pořád děláme.